Tak, k snídaní dneska máme smutičko, takže tu mám špenát, banán, hnědý semínka, chia semínka, arašidový máslo a zmražený mango. A k tomu si udělám kavčo a asi sklenici vody. Máme tu čas oběda a já si jdu udělat quesadillu se salátkem. Tu quesadillu si dělám takovou jednodušší, takže tam je asi jenom tři ingredience a ta tortilla a k tomu ten salát. Tak a na quesadillu budu potřebovat jednu cibuli, cheddar, naložený kuřecí maso a budu to dělat na avokádovém oleji. Samozřejmě teda tortily, já mám tady ty celozrnné z Lidlu. Já si jdu dát sváču. A jdu si dát ten dortík, co jsem si včera dělala. A udělám si k tomu ještě asi ledový kavčo. To vypadá báječně. Výborný. A máte to za 10 minut hotový. Já tam to nejlepší. Lehoušky. A ani to nepotřebujete s ní stolek. Poslední jídlo dne je kvéča.